Vítám vás u exportního diskuzního klubu EuroTV ve spolupráci s Business Info. Dnes budeme diskutovat aktuální hospodářské vztahy s Ruskou federací. Po letech propadu Rusko představuje opět výzvu pro české exportéry. Negativně se na český export v předchozích letech promítly sankce, pád cen ropy i devalvace rublu. Aktuální situaci v obchodních vztazích nám představí zástupci Ministerstva obchodu a průmyslu, Komory pro hospodářské styky se zeměmi SNS, Asociace malých a středních podniků, prezidentské kanceláři, zástupci firm Zima Technik a PSJ a agentura CzechTrade. Takže pánové, jaké jsou současné trendy v obchodování s Ruskem? Zeptám se vás, pane Pospíšile, jako prvního. Děkuji. Myslím, že v začátku jste to sama shrnula. České firmy, už na to kolegové potvrdí, musí reagovat na to, co se mění především na ruské straně. Sankce Evropské unie na nás tak drtivě nedopadly, ale velmi nám vadí protiopatření, které přijala Ruská federace. Tam je velký větší problém. Především se jedná o důsledně uplatňovanou politiku náhrady exportu, importu zemeštěně, kdy vlastně v důsledku této politiky se Rusko stává nikoliv odbytištěm pro české zboží, ale cílem pro české investice. Protože ruští partneři nutí naše podniky maximální možné míře lokalizovat výrobu, to znamená přenést výrobu do Ruska, přenést tam technologie. Není to nic úplně nového, už před lety, dávno před krizí, se sjednala taková iniciativa, jmenovalo se to Partnerství pro modernizaci, je stále platná, stále existuje, byla podepsána jak na úrovni Bruselu, čili EU-Rusko, tak na úrovni některých členských států, včetně České republiky. Čili my jsme věděli, že ruská výrobní základna si zaslouží modernizaci a dokonce jsme tedy přislíbili, že se na tom budeme podílat. No a teď to přišlo. Akorát, že v podmínkách prudkého propadu cen ropy, tudíž výrazného oslabení ruské kupní síly a platební morálky ruských partnerů, doprovázené těmi politickými aspekty, které jste taky zmínila. Takže tohle to je takový leitmotiv toho, jak se v posledním dvou letech vyvinuly česko-ruské nebo evropsko-ruské obchodní vztahy. Děkuji. Pane Masopuste, nicméně čísla obchodní výměny jsou rostoucí. To by mohlo znamenat, že se firmy uměly poprat s tou situací. Co na to říkají? Co je to stojí v současné chvíli obchodovat s Ruskem? Kde došlo ke změnám toho modelu a vlastně jak se k tomu české firmy postavily? Tak v převážné většině české firmy nezměnily svoji pozici ty, kteří si to mohli dovolit. Ty, kteří ustáli ty změny, ty, které ustály to zastavení exportu a dokázali nějakým způsobem přežít to zásadní období krizové, kdy opravdu ruský partner neměl prostředky na nákup. Ono je tam ještě několik dalších faktorů. Pan ředitel říkal, že se nás sankce zásadním způsobem nedotkly, já s tím souhlasím, ale v některých případech se nás dotkly. Až s trapným, když by to nebylo smutný, tak bych řekl směšným způsobem, kdy nemůžeme participovat nebo neparticipujeme ve většině případů na modernizaci ruských firem dodávkami našich obráběcích strojů, protože v řadě případů je u nás tato technologie považována za technologii dvojího učení. A takže tam dodávají naši evropští partneři z Itálie, z Německa a podobně. Ale o tom mluvit nechci, to je jenom jako na doplnění. Já jsem přesvědčený, že my se musíme naučit existovat v té nové formě, to znamená zapomenout na výrob prodej, ale najít způsob, jak se dostat do toho nového modelu, o kterém přesně souhlasím zase s tím, co říkal pan Pospíšil. Před 20 lety Rusové začali mluvit o potřebě modernizace své ekonomiky. Mluvili o tom 15-16 let. Teď jsme je my přinutili to udělat. A divíme se, když oni nám to vrací. Prostě my jsme si celou dobu budovali konkurenci. To jsme věděli, ale bylo to pro nás výborné, že jsme mohli dodávat vysoce kvalitní a sofistikovanou technologii do ruských firm. Přestože jsme samozřejmě věděli, že se to, ale s tím to šlo, prostě ta modernizace šla pomalu, ale šla. Dneska české firmy do procesu lokalizace
nastupují velmi, velmi pomalu z jednoho zásadně prostého důvodu. Nemají na to prostředky. Těch několik firm, které tam už dneska lokalizovali výrobu, je opravdu velmi málo, protože jinak to je cesta. A do jaké míry se bojí transferu technologií? Je to také úskalí v tomhle modelu? Já si nemyslím, že se bojí transferu technologií. Já si myslím, že nemají peníze na to, aby tam si budovali filiálku, aby tam vybudovali společný podnik. Tady já vidím ten zásadní problém. Rozumím, děkuji. Pane Havlíčko, vás se chci zeptat, jestli Rusko představuje nebo zajímá především velké podniky, nebo je to také střet zájmu malých a středních podniků? Tak určitě Rusko bylo vždycky i pro malé a střední firmy skvělým odbytištěm, nejenom s ohledem na dlouhodobé vztahy, které tam jsou, ale i s ohledem na komodity a strukturu exportu, který jsme tam realizovali. Věc druhá je ta, že prostě fakta jsou jasná. Za posledních několik let jsme ze 120 miliard celkového exportu do Ruska šli na 75 miliard, což pochopitelně není v důsledku sankcí pouze. Ty sankce jsou, přepustme, jedním z těch elementů, proč tomu tak je. Stále ten hlavní důvod je prostě struktura ruské ekonomiky. Jestliže ta ekonomika byla z 50% a je závislá na ropě a na plynu a ty komodity jdou dolů o polovičku, dokonce někdy až o dvě třetiny, tak to ta ekonomika prostě není schopná krátkodobě vydýchat. V důsledku čehož se projevila samozřejmě i ta výdajová struktura rozpočtu Ruska, která pochopitelně znamenala ve finále růst dluhu a znamenala i růst, respektive propad rublu. Na což museli reagovat víceméně všichni exportéři, protože k tomu přitlačili banky. Čili tady to nebylo o tom, že by jsme nechtěli exportovat do Ruska, ale na jednu stranu vidíme, že se propadá rubl, to znamená tam nestabilita obchodních partnerů, na což reagují banky a zejména pojišťovny pohledávek, které tam realizujeme tím, že přestávají pojišťovat anebo prostě zvedají cenu těch pojištění těch pohledávek. To bylo tím důvodem, proč jsme v podstatě klesli o takto řekněme až hrozivou částku. Ta dobrá zpráva je v tom, že se ruská ekonomika začíná stavět na nohy, mimo jiné i díky tomu, že rostou ceny klíčových komodit. V tuto chvíli rosteme za poslední měsíce dvojnásobným tempem než do ostatních zemí světa, přibližně 12%, to znamená, začíná se blízkat na lepší časy, což pochopitelně vidí jak bankéři, vidí to jak pojišťovny pohledávek, případně jejich zajišťovny, a ten biznis se tam stává ne zcela ještě řekněme bezpečným, ale má rozhodně rostoucí tendenci. Stejně tak je to třeba vidět na importu, tam je to ještě zajímavější, my jsme importně klesli ještě více než exportně. Na druhou stranu poslední čísla, to jsou mimořádně dobrá, v podstatě meziročně rosteme téměř o 50%, ale to zase musíme být při zemi, protože je to zejména dáno strukturou importu, což je zejména plyn a ropa. Takže tam zase se vezeme na těch vyšších cenách, které dneska jsou, respektive vezeme se ne my, ale ti, kteří to sem vlastně exportují. Pane Pospíšile? Pokud jsme se dotkli čísel, tak já bych rád doplnil jeden údaj, protože často se setkáme s otázkou, jaká je pozice Ruska v českém exportu, co pro české exportéry Rusko znamená. Tak když se na to podíváme řečí procent, tak Rusko představuje 1,9% 0,9% českého exportu za rok 2017. Ale když odečteme země Evropské unie a podíváme se na to, jaký je příspěvek Ruska pro diversifikaci českého exportu mimo EU, tak potom je Rusko náš druhý největší obchodní partner za Spojenými státy ve vývozu. A co se týče obratu, tak je opět druhý partner, nicméně za Čínou. Čili v tom globálu, v tom obrovském českém exportu, to Rusko je pod 2%, ano. Ale ve chvíli, kdy si řekneme, že naším cílem je diversifikovat mimo eurozónu, mimo společný trh, tak potom ta jeho role je výraznější a ta čísla jsou potom jiná. Já bych ještě můžu doplnit. Samozřejmě, pane Masopuste. Číslo 1,9 je číslo zajímavé, ale zavádějící. Protože přesto, že sankce běží x měsíců a let, nikdo nedokázal vyčíslit, jakou položku představují naše soudodávky do německé ekonomiky a do dalších ekonomik, jejichž výrobky finální končí v Rusku. Takže já jsem přesvědčen, že to není 1,9 pouze,
ale že je to výrazně víc. Já neříkám, že to jsou 3%, jak to bývaly v dobách, kdy to fungovalo všechno kvalitně. Ale prostě je to určitě víc než 1,9. A jsou to desítky tisíc pracovních míst, tohle to si musíme neustále opakovat. Pane Jindráku, poprosím o slovo vás. V této souvislosti rád zdůraznil ten politický kontext celé záležitosti. Já jsem rád, že se o Rusku začalo trošku víc mluvit. Troufám si říct možná i díky prezidentské návštěvě. Já si myslím, že je důležité to Rusko trochu odemonizovat. Já myslím, že se pohybujeme v takovém prostoru jako toho, že si myslíme, že nic v Rusku není možné a že některé firmy jsou i nechci záměrně, ale odrazování od toho, aby se vůbec pokusili v Rusku podnikat. Objevují se různé hlasy, které v podstatě dávají do toho tu souvislost hlavně politickou, že je potřeba Rusko blokovat po všech stránkách. Když se podíváte po Evropě, se myslím, a František Masopust to zmiňoval, tady řada prostě firem, které podnikají přes Německo, nejenom z České republiky, a které tam dělají poměrně slušné hospodářské výsledky. Samozřejmě ten rámec je daný tou mezinárodní politickou situací. My nemůžeme ignorovat to, co se děje na východě Ukrajině, to, co se stalo na Krymu. Samozřejmě to jsou fakta, které zde jsou. A na druhou stranu ten obchod je prostě cestou k tomu, abychom některé věci víceméně narovnali z obou dvou stran. Ty prostě nehovořím o tom, že by to byla jednostranná nebo jednosměrná ulice. My potřebujeme samozřejmě tu ruskou stranu mít i v určitých aspektech na své straně a ruská ekonomika samozřejmě se také svým způsobem přeorientovává. Rusko je světovým hráčem. My v té politice, ať to chceme nebo nechceme, prostě to dokazují poslední věci, které se dějí na Blízkém a Středním východě, tak si myslím, že i to Rusko svým způsobem paradoxně díky těm sankcím se zvedá v některých tedy oblastech, nejenom teda ekonomicky, ale i politicky. Tak bych se obrátila na společnost Zimatechnik, která byla signatářem dohody u příležitosti prezidentské cesty. Tak kdybyste mohli reagovat na to, nakolik vám to pomohlo a co vám to vlastně přineslo? My jsme opravdu podepisovali smlouvu, kontrakt v Jekatěrinburgu s naší partnerskou firmou z Nižního Novgorodu. Kontrakt se týká modernizace českých tramvají Tatra, kterých je v celém Rusku několik tisíc ještě v provozu. My jsme podepisovali kontrakt v hodnotě řádově 5 milionů euro s tím, že my jsme společně s firmou z Nižního Novgorodu už realizovali první prototyp, který je hotový. Jsme ho oficiálně představovali za účasti i pana velvyslance našeho, za účasti gubernátora Nižnogorodské oblasti. A prakticky my děláme většinu, většina naše činnosti je s Ruskem nebo s ruskými zeměmi, a takže jsme museli reagovat samozřejmě na tu situaci, o které tady kolegové mluvili, a proto se nám podařilo vlastně prosadit ten projekt té modernizace, protože my jsme šli tou cestou lokalizace maximální možné. Takže ta modernizovaná tramvaj je lokalizovaná řádově z nějakých 90%. No, čili... A teď se zeptám, jsou to vlastně ruské dodávky a vy dodáváte projekt? Znači naše hlavní práce v tomto je ta projekční činnost, čili je to náš projekt, naše dokumentace, a potom při té vlastní modernizaci jaksi fyzická podpora při řešení různých problémů a částečná dodávka některých kompletačních dílů, které teda jsou dodávány českými výrobci. Jo? A zbytek jsou vlastně ruské komponenty. Pane Jílku, poprosím vás. Co se týče lokalizace dneska vidíme, že je téma, které do jisté míry v budoucnosti bude nahrazovat klasický český export. A jestli se dneska díváme na čísla a mluvíme o tom, že do budoucna nám jde o to, abychom český export tlačili a abychom ho viděli řádově někde ve vyšších pozicích, myslím si, že to bude poměrně složitý, protože firmy, které dneska Rusko vnímají jako klíčového partnera, skutečně k té lokalizaci směřují. Znamená, že budeme počítat s tím a vidíme, že řada firm jako Brisk Tábor, jako Farmet a podobně, tyhle ty firmy dneska v Rusku svoji produkci vyrábějí poměrně slušně a dostávají se tímto i na další třetí trhy. Takže tady si myslím, že si
to naše směřování musí trošku jiným směrem. Že my firmám, které mají klasický produkt, se musíme snažit pomoct i na okolních teritoriích, v okolních státech, protože s klasickými produkty se můžeme setkat, že skutečně ten problém realizační tady vystane. A ještě možná bych tady zmínil jednu věc, časový faktor. Dneska vidíme, že Rusko je v sankcích od roku 2014, že fungují nějaké projekty, prostě záměna importu a podobně. A vidíme v určitých oblastech prostě za ty 3 roky, co se stalo, protože v některých sektorech ekonomiky vidíme, že co se týče záměny, tak skutečně jim se spousta věcí podařilo velmi rychle. Jestliže se podíváme na sektory strojírenství, tak dneska, jestliže úroveň importu obráběcích strojů byla někde 92-90%, tak oni se za 3 roky dostali na nějakých 70%. To znamená, že víceméně tyhle ty procesy tam probíhají a probíhají velmi rychle.